Vítejte u dnešního videa. Připravil jsem si pro vás prezentaci naší aplikace SmartPFX. Je to aplikace pro mobilní telefony zatím se systémem Android ve verzi 6 a vyšší. Tak se na něj pojďme podívat. Pro přenos jsem si připravil tady aplikaci Power Mirror, která zrcadlí můj telefon na počítač. A zároveň vám tak budu moct rovnou v Profilaxu ukázat to, co vytvoříme v aplikaci SmartPFX. Nejdřív je potřeba ji nastavit. Samozřejmě první, co je potřeba s vaším IT oddělením, nastavit taky databázi, aby vůbec tato aplikace mohla nahlížet a spolupracovat s ní. Po tomto nastavení tak je potřeba nastavit také jednoduše cestu k serveru. Ta se skládá tady z té URI adresy, kterou se definuje název serveru, port, přes který to aplikace komunikuje, název databázové serveru a místo tady toho ukázky 2 budete mít pravděpodobně vždycky Profilax nebo váš název speciální databáze. Přes tlačítko testujeme, že server vidíme, telefon by měl být na vlastně stejné Wi-Fi jako server, kde běží Profilax nebo databáze Profilaxu. Dále si tady můžeme nastavit upozornění na nová hlášení, že budou například jednou za 5 minut, jestli požadovat heslo, barvu základního menu, rozvržení hlavního menu, takže si můžeme aplikaci přizpůsobit. V základním modulu mobilní aplikace je vlastně licence na jeden mobilní telefon, kde tady přes to tlačítko o programu nebo registrace si zaregistrujete číslo telefonu přímo do Profilaxu. Uložíme, znovu se přepneme na login a já tady mám svého oblíbeného uživatele. Případně dá se přihlašovat i pomocí QR kódu dáme OK a jsme v tím menu celé aplikace SmartPFX. První ikona nás dostane na seznam strojů. Když si najdu nějaký stroj, například válečkový pás, tak se můžu vytvořit hned nové hlášení, kouknout se na hlášení toho stroje, zapsat opravu, kouknout se na jeho kartu, plán preventivní údržby anebo zapsat diagnostiku. Tady přes QR kód lze hledat vlastně stroj v seznamu, protože vy tam nebudete mít takhle 5 jako já, ale třeba 1000. Tak dáme takhle QR kód, první válečkový pás, jsem na něm a můžu se kouknout například na jeho kartu. Ještě k základnímu ovládání vlastně té aplikace, pokud se chci pohybovat po té ploše, abych například tady takhle nepohyboval se v té poznámce, když budu prstem přijíždět uprostřed, tak pro pohyb slouží úplně pravý kraj, kde vidíte, že můžu takhle se pohybovat vlastně s celou tou kartou. Dále aplikace je samozřejmě prostředí Android, každý je na to zvyklý, tlačítkem zpět se dostanu vždycky o krok zpět, takže třeba až do toho základního menu. Nejde tlačítkem zpět aplikaci vypnout, tlačítkem tímhle jednoduše aplikaci schodím a pokud ji chci zavřít nebo znova otevřít, tak přes seznam spuštěných aplikací kliknu nebo zavřu, tím ji vypnu úplně. Zápis nového hlášení. Opět můžu vybrat ze seznamu strojů anebo načíst QR kód. Stejně můžu mít číselník tady poruch, tak jsou to ty typy hlášení. Máme tady například ten první normální potřebu opravy. Do popisu píšeme například potřeba vyměnit váleček číslo 1, 2, 3, protože ten je potřeba vyměnit vždycky. Tlačítkem zpět zavřu klávesnici. Můžu přidat i fotografii, která se uloží vlastně do dokumentů konkrétního hlášení. Buď lupou hledám ve fotkách v telefonu, anebo zapnu kameru. A asi sejmu třeba tenhle on to nesnímá teďka QR kód, ale dělám fotografii. Líbí se mi, dáme OK. A mám tady přirozenou fotografii. Můžu tedy uložit. Yes. A hlášení.
hlášení máme uložený. Windows notifikace, tak mi ukázali, že mám v Profilaxu nové hlášení. Můžu se na něj takhle rovnou přepnout, když kliknu na tu Windows notifikaci. Když se kouknu na detail, tak je to tam ta potřeba vyměnit váleček číslo 1, 2, 3. Můžu hned vyřídit, anebo to zase může převzít kolega na svém telefonu přes mobilní aplikaci. Tady nevyřízená hlášení. A dáme nevyřízená hlášení a vidíte tady to číslo 541. Můžeme ho buď odsunout, klasicky jak jste zvyklí, že bude rozpracovaný to hlášení, nebo rovnou zapsat opravu. Takhle už je tam vše předvyplněné. Startovací čas, který je brán automaticky jako aktuální čas a datum. Můžu tady dát opět teď, jakože to byl konec a změnit ten začátek. Začal jsem před hodinou, takže třeba v těch 13:37 do poznámky můžu napsat OK, vyměněn váleček. A jako další pracovník, tak mi u toho musel asistovat tady Pat, protože my děláme vždycky spolu. Můžu vyplnit ty popravy, to byla porucha, a to mechanická porucha. Tak, opět můžu udělat fotku, opět můžu QR kódem přidat náhradní díl. Když tady mám zrovna Opticon terminál, tak řekněme, že to je váleček, dáme uložit. Ano, chci uložit. Vybírám sklad, vlastně, z kterého ten váleček vyskladňuji. OK. A je vyřízeno hlášení, které jsem vyřídil vlastně zápisem tady té opravy. Ze skladu proběhl výdej materiálu. My si ukázali tedy zápis opravy, stejně tak se zapisuje prevence. Si ukážeme, že vyberu si stroj, zase válečkový pás a překliknu teda tady na prevenci, protože se chci podívat na jeho plán. Beru, zapíšu opět čas, poznámku a jmenuji to takhle OK. Tentokrát jsem tam dělal sám, Padle přišel do práce, je teďka na home office, opravy žádný, protože se nejedná o opravu. Materiál taky žádný, můžeme o prevenci uložit. Prevence úspěšně zapsána. Dále se můžeme podívat tady na materiál, je to v podstatě jako je karta stroje, tak se můžu podívat na kartu materiálu. Například tady na ten náš Opticon, který mám jako QR kód. Opět ho můžu vyhledat na mého kartu. Je tady popis, fotografie, stav na skladu, na místních skladech. Sklad nám simuluje čtečku ve skladě, takže můžu tady udělat příjemku, převodku, výdejku, dokonce inventuru. Takže jdeme na to, děláme příjemku na hlavní sklad, vyberu druh pohybu, příjem nákup. Můžu plusem přidat náhradní díl, hledat ho v seznamu, nebo QR kód. Aplikace snímá celou řadu kódů, když se koukneme do nastavení QR kód, tak můžu si vybírat například EAN kód 12839, oblíbený čárový kód Matrix. Pro telefony doporučujeme QR kód, ale testovali jsme čárové kódy 39 a 128 naprosto bez problémů. Vrátíme se do skladu a do té příjemky. Vybereme druh pohybu, nákup, ten náhradní díl, dáme množství, 5 kusů, cena bude levnější než těch 1000 korun, bude 900 korun za kus. Uložíme, chceme opravdu uložit.
A je to. Stejně můžu dělat výdejku, převodku mezi sklady nebo inventuru. Poslední, co jsme vlastně neprošli, tady plán údržby a je to v podstatě celkový plán o všech strojů, na které mám právo. Já jako mat tady jich moc nemám, takže mám právo asi jen na 5 strojů. Plán je takto krátký. Případně tady je osobní plán. Jo, na ten zápis prevencí je potřeba zápis prevence. A nastavení už jsme si ukazovali, na závěr si můžeme změnit barvičku na zelenou. A ještě třeba si rozvrhnout to menu. Tady hlášení dám dopředu. Smart PFX existuje i pro Windows. Vypadá takto. Je vhodný na tablety i počítače klasické. Můžete tak využít jednodušší prostředí. Hlavní funkcí aplikace je také upozornění na nová nevyřízená hlášení. Tady když vytvořím nové hlášení, Five minutes later. Profilaxu. Dvojklikem otevřené. Můžu opět zase odsunout nebo psát rovnou opravu.